Čau lidi, tady dostanete vás u hry Armored Warfare, tentokrát se uděláme na lehký tank Scorpion, který střílí jehečka. Jsem zaslušně nevěděl, když to projde. Takže se jdeme na to podívat, dáme hned PvP. A uděláme si, a pak že tady mám nějaký 18 ješů, který jako teoreticky vůbec nechápu, proč tady máme, jo. Jo, protože jako penetration damage, jo, a penetrace je 12, to je ta penetrace taky 12, vlastně má větší damage. Asi bych je tady vždycky mohl vyhodit, jo. Asi nevím, co tady jsou. Asi, že když, že projdi to 12 penetrace, má to je taky divný. Z Halo S, úžasně, jo, mají tam jedno navíc, Port Store. To jsem hrál předtím. Tak děláme to stejně, ne? Vy to dělal stejně s tím, že, aha, vy tam mají hodně, hodně těch, jo. Takhle divných tanků. Dělám to stejně s tím, že teď mám, že jo, samozřejmě jiný vozidlo a musím si dát bacha. Ne, já to nedělám stejně, to je taky blbý, já bych nikam... Já jdu na tu highway tady, jako. Tady nahoru. A to taky vidíte, mám to z jiného úhlu. Takže pojedu, jo, Arko už mám. Jsem na tohleto, ani co tohle ani. Aha, camouflage faktor. Tak to je hustý. Tak. Jedeme někam sem nahoru. Protože jsem snížil stíny, bylo mi vypadat co pěkně. Jako. Zhruba. Nevadí, jedeme takhle dál. Máme stíl ve zdi. Jdeme tady na ten kopeček, doufám, že nás někdo nebude hned střílet, to my nemáme rádi. To má rád, že jo, to je blbost. Tak, jdeme se nahoru, tak. Čekáme tady na to, to drku, na co spotne, protože... To je kopec. To bylo taky FPSka dole, proč mám FPSka dole? To je debil, on se tam prostě musí nasrát zrovna když... Ty jsi kokotko. Díky no. Ten jsem se mu dal hit. Hej, co to kurňa je? Že to tak seká jedno, že to... Už to chtělo tu grafiku, fakt. Vach, špatná rána. To teda moc nedal, no to je taky papír. Chyba ode mě. Hej, co to je? To je 50 FPS, z něj pro moc ne. Prdele. Jak normálně. Ještě musím pohledit asi to nastavení, jako si musím pohrát, proč se mi to třeba tak sekalo teď. A teď? Jo, on mě tlačí, kam co to je, co se to děje? Teplé mě těma... Těma keřema a spol. Což je špatně, že jo. A mohl jsem se měřit že teda ještě víc, jo, protože to bylo jako docela těsný hit, jo, upřímně. Tak.
dáme úplně ten dragon. No, on jsem teda nedal. A něco se mu dělo a máme to druhý. Jak sráte, že se rovej vpůsobí do něhečka, vole. Jsem dal hit, ale vůbec nevím za kolik. To furt spotit, ty vole. To je do hajzlu. A jsem postaral. Tve, měl se střelit přesně když... Aha. What? Jak? To byl taky marný pokus. Dej pěkný hit, to bylo hezký. Vedle. Jen na co mu tam poslal další. Na hoďák? Pěkně. Nevím, střelíme na hoďáka, nevím jestli to. To se možná ještě trefil, tyjo. Fuj, jsem se myslel, že to netrefím vůbec. No, pojď. Já se to zastaví, ty mi poserkozy. Ty je laker. Evade. Si vylez. Ha! Tady jo. Teď já jsem jí tam poslal. Hej, to je dobrá bitva, podle mě názoru. Myslím, že by tam měl co. Celá jako co nastřílet. Ne, to mě nedá už. Já jsem debil, zrovna tam musel shooter. To ještě mohl být můj kill, to jsem postaral. Nevýhoda sniper modu. Nevýhoda sniper modu. Zkusím ještě pořešit tu grafiku, proč se mi to takhle sekalo v tom křoví, to se mi vůbec nelíbí. Takže to musím ještě někde snížit, nebo to někdo nastavit, co to tam je. Uděláme si na výsledky, co on nám teda dělal, to je to vozidlo, co jsme se tam způsobili. Myslím, že by za to mohlo být fakt hodně. Ty krov. No, to je jako dost, no. Jako 7000 expů, ty vole, a 180 tisíc, to je... No, ty kráso. To je fakt dost. A zatím v podstatě nejvíc, co jsem teda měl. A to bez prdele, jde to nejlepší, ano. 3200 damage. Gold mental. Jo. Tak to už asi už není ani co upgradeovat, ne? No tak je, no. Tohle, že jo, tohle. No tohle třeba. Koupíme si ten fire. Co něco to sice dělá. No, takže asi takhle, no.
Pěkný, uděláme si na servis ještě, jestli tam jakoby něco jde nahodit teda. Commander, jestli něco hodit, ne. Omíčko máme nejlepší. To ani nevím, čemu to tady fakt je. To je nikam pryč, tam je sem prostě jenom ty hejčka, nemá být tam bude něco jiného. Aspoň si to myslím teda. A to je pěkně všechno, takže se třeba uvidíme do dalšího videa. Takže zatím se mějte a čau příště.